Miroslav Lamanec, 20letý zástupce popradského body gymu, přichází do ringu, aby se utkal s Erikem Matejovským, dalším zástupcem domácího gymu, kde si borci evidentně oblíbili to funkční prádlo jednotlivých značek a nastupují všichni bez těch tradičních thaiboxerských trenýrek. Vyrovnané rekordy na obou stranách 4-4-3-3. Výškově, věkově, váhově, všechno naprosto zhodné. Na jedné či na druhé straně se to dnes přikloní do plusové bilance, ale je také možné, že zápas skončí remízou a zůstanou oba na 50% úspěšnosti. Lamanec má bílé rukavice s červenými palci. No a přidali jsme něco na kilech, hned je to na ránech, ránách znát. Matejovský dobře kope v úvodu prvního kola. Dvojka mezi ruce Matejovského. I jeho jsme letos již viděli na Clash Muay Thai v Bratislavě. Oh, tak promáchnutí na obou stranách. Oba zavřeli oči a vrhli se do pravého háku na hlavu, ale ani v jednom případě už hlava na tom místě nebyla. Teď zasáhnul v téhle kombinaci. Byť vystřelil jediný úder, tak našel dobře odkrytou hlavu Lamance. To hodně boxerský duel, moc se nekope. Všeho se to kolo asi blížilo remíze, možná pár tvrdších úderů tam měl domácí borec, ale za tohle borový málo kdy kolo dají, nechají to v těch prvních třech minutách dost často 10-10, tedy nerozhodně. Druhého se mi zdá, že Matejovský více zkouší zavírat jednotlivé kombinace nohama.
low kick kopne za většinou těch boxerských úderů, tak jako v tuhle chvíli. Dobrá přední Erika. Matějovský kolenem a hákem ani jednu netrefil, ale obraně tedy zabodoval, dá-li se to tak říci. Tak druhé kolo zatím jasně do domácího borce, je přesvědčivější v úderech, víc to nakopal jednoznačně. Lamancovi lehce došla šťáva. Čeká na to, co provede jeho soupeř a jen málo kterou akci zkontruje. A Matejovský si to začíná uvědomovat, že má čím dál tím více prostoru. Těch loukyků už padlo, 7-8. Znovu další dobrý na vnitřní stranu a viděli jste, jak to Lamancovi vzalo stabilitu. Hajky, který jen tak, že víc nedošel na krk Lamance. Tak, Matejovský odvedl dobře těch 180 vteřin druhého kola. A jednoznačně si došel pro body. Teď nebylo o čem. High kick na úvod třetího kola se prošel po tváři Lamance. Ten nedává znát, že by to na něm nechalo nějaké stopy. Ale určitě mu to nepomohlo, když ničím jiném, tak se sebevědomím. Erik Matejovský dobře vystupňoval druhé kolo, dobře zasahuje. Začíná to být na jednu branku a i ten low kick už hodně Lamance obtěžuje. Tentokrát se mu ale Erik Matejovský prošel po slabinách a to je samozřejmě maximálně nepříjemné.
Hornet už trošku kouká do svého rohu, kolik to ještě bude trvat. Na vítězství už moc nevěří, když teď zvednul dobře high kick a zkusil ještě jednou, tak to ukazuje, že jednak ještě pořád v něm nějaké síly jsou a hlavně, že myslí na vítězství, protože v tom závěrečném kole kopnout agresivní high kick v posledních vteřinách není nic jednoduchého fyzicky, Lamanec to zvládnul dvakrát. Pokusil se to ke konci ještě urvat na ten jediný rozhodující úder, nepovedlo se. Vítěz je asi jasně rozhodnuto, ale Miroslav Lamanec udělal přeci jenom, co mohl ještě v závěru a porval se o svou šanci, byť neúspěšně, tak, jak jsme očekávali.